Tady to káské, tady čurá. Hrozný jako. Tady to čurá, už to dá čurá. Tam jsou dva pindíci, vy? To ne, tohle ne. Jednoho jde o víno a druhý čurá. No, oni jsou unesení. Teda to je tenky novínko, ale hele, málo. Kde to bylo? Tady to. Už jsou jen 2 mrkve. Jo. Tady. Kolik je mrkví? To je zase na tak tam, když tam dát asi 2, aby se to rozpojilo. Dáme tam 2 mrkvy. Tak. Ne, 2 jablka. 2 jablíčka, ty jsou malý. Mrkvičku jednu, po jednu. Tady jablka. Tak, a 2 jablíčka. Tak. Jedno a hned druhý. Už to píš. Kolik toho už ta čůra. Tady je pindík a tady je zadeček. No Teď jo. máme dát co, jako? Jablíčka, 2 jablíčka. Poslední mrkev, máme spoustu. Máme poslední 2 mrkve. Tak jo. Zase jako. Hele, jak. A teď se to zlomí. A spadne, viď? A kolik už to nakakalo? No jo. A na čůra. Tak přidejte. 2, no, poslední mrkvička, viď? Dajte tady jedna malá. Jo. Tak 2 jablíčka, Daničku. Ne, mrkvičku. To zrychlilo to jako, to zrychlilo.